Český egyptologický ústav na Univerzitě Karlově pořádá už od 60. let minulého století výzkumné cesty do Egypta a Súdánu. Vybavení, které archeologové využívají, musí zvládnout extrémní podmínky. Při práci v egyptském terénu se nám střídají povrchy a podmínky. To znamená, že nepracujeme jenom na povrchu pouště v suchém písku, ale pracujeme také v pohřebních komorách, kde se setkáváme se 100% vlhkostí. To zaujalo českou firmu Prabos, která našim archeologům už několik let zdarma poskytuje obuv a požádala výzkumníky, zda by v poušti mohli vyzkoušet konkrétní model. My jsme chtěli prověřit, zda komerční bota, která vychází z armádní pouštní boty, splňuje náročné podmínky pouštního použití pro běžného uživatele. Jejich boty jsou sice velmi odolné, ale pro uživatele je důležitá pohodlnost po celý den nošení. Archeologové mají pro obuv ještě další kritéria. Pro práci v Egyptě potřebujeme obuv, která je lehká, která má ohebnou podrážku, která je bezpečná při lezení po žebřících a citlivá při řízení auta. Prabos přivedl egyptology na myšlenku, zda by šlo využít jejich expedice k prověřování potřebného vybavení. Egyptologové oslovili transferovou kancelář Univerzity Karlovy, CPPT, a společně navrhli pro tyto účely ochrannou známku. Pro výrobce má tato ochranná známka zejména propagační charakter, protože při vhodně nastavené ochranné známce může přitáhnout pozornost spotřebitelů a zvýšit zájem o jejich výrobky. Řekněme si, jak funguje využití ochranné známky na akademické půdě. Vědci využívají specifické prostředí a disponují odbornými znalostmi, které mohou nabídnout. CPPT navrhne adekvátní koncepci ochranné známky a její stvárnění. Dále připraví strategii propagace a podmínky udělování licence. Pokračuje aktivním hledáním vhodných partnerů, kteří by o známku mohli mít zájem, a nakonec zprostředkuje udělení licence. Komunikace s firmami, uzavírání smluv, PR, správa webu, právě s tímto nám pomáhá CPPT. Ochranná známka je připravena do praxe. Ochrannou známku budeme používat ve všech našich propagačních materiálech. Jednak v e-shopu u konkrétní boty, jednak v obecných materiálech vztahujících se k společnosti. Plánujeme facebookovou, instagramovou kampaň a samozřejmě budeme se tím patřičně pyšnit a doufejme, vyvoláme nějaké následovníky, kteří podobně jako my podpoří egyptologii a českou vědu. Pokud všechno dobře dopadne a ta známka je licencována komerčnímu partnerovi, tak se obvykle domlouváme na nějakých procentech z prodeje výrobků označených tou ochrannou známkou, ale zároveň je to velmi užitečná reklama na práci toho vědeckého týmu i na ten samotný výzkum, kterému se věnují. Závěrem mi dovolte poblahopřát společnosti Prabos k získání ochranné známky prověřeno v poušti a věřím, že se zde při podobné příležitosti brzy setkáme. Vznik ochranné známky prověřeno v poušti je praktickou ukázkou fungování inovačního ekosystému na Univerzitě Karlově. Věříme, že vás tento příklad inspiroval. Máte také dobrý nápad? Chcete posunout svou vědu do praxe? Tým CPPT je tu pro vás.